Gastronomie zaměstnává zhruba asi 10% jako pracovní síly v České republice, jo? Protože statisticky do práce chodí asi třeba 500 000 lidí, nebo kolik, že jo? Tak nějak 3 miliony, třeba půl zhruba. A v gastronomii se odhaduje, že přímo či nebo nepřímo to zaměstnává víc než 300 000 lidí. To je jako ta šílenost, že když se člověk jako takhle nad tím zamyslí. Takže se o tom bavíme, že je to jako velice jako podstatná jako část jako toho labor marketu vlastně. Ty ekonomiky a všeho. No a co jsem právě chtěl říct, jak jsi tady říkal, že každý den musíš být v tom gastru dobrý, že mě už se taky párkrát stalo, že jsem si prostě objednával přes Volt nebo přes Dáme jídlo jako nějaký pokrm, že nějaký jídlo a teď mi to přišlo a nebylo to dobrý, tak už jsem se znova z té restaurace neobjednal, vybral jsem si jinou, protože to, co jsem chtěl, tak vaří všude. Úplně fair, že jo, protože když si to objednáš prostě přes tyhle party, o kterých jsi mluvil, tak jako samozřejmě, jako, co bys čekal, no. Nic lepšího si nezasloužíš. Jako vlastně, když to tam přiveze někdo na dvoukoláku nebo na kole, tak jako, co bys čekal, že tam přijede. Ne, ale to jako nebylo, že by to jídlo vypadalo špatně, ale že vyloženě bylo špatný. Jako, že to, jako že zdravotně závadný, myslíš? Jako. No, jako skoro, no, že kdybych se v restauraci a jako bylo to tím uvařením, nebylo to tou donáškou, takhle to chci říct. Jako, že... No, může to tak být, no, jasně, tak jako, hele, jídlo do krabice nepatří. Takže ty na tohle třeba na Volta dám jídlo, nebo jakoby na tyhle roznáškový ty nemáš úplně? Jsou věty, které já jsem si zakázal. Samozřejmě je to legitimní biznis. Jako, jo, to jako nemůže jako z pozice kuchaře, myslím. Ale z pozice jako člověka, který dělá více jak 50 let v gastronomii, tak samozřejmě jako já si myslím, že tyhle platformy, sice tu stravu, ono to má jako to praktické řešení, že se nažereš a jako je to dobrý, ale jako pro mě, myslím, se nemůžeme bavit o gastronomii v okamžiku, kdy to přijde do krabice. Tak je po všem.